Přínos kopřivy pro naše zdraví je opravdu velký. Pomáhá nám nejen při vnitřním užívání, ale i zevním. Mast této bylinky se doporučuje užívat na nejrůznější kožní potíže. Je vhodná při akné, ekzémech, lupence, vyrážkách. Doporučuje se i na bolesti kloubu a svalů, při reumatických potížích, dně a křečových žilách. Jako obvykle existuje samozřejmě hned několik možností, jak si lze mast připravit. A záleží pouze na vás, jakou z nich zvolíte. Pokud máte možnost si nazbírat přímo čerstvé kopřivy, tak toho určitě využijte. Jako základ masti lze použít kokosový olej, bambucké máslo, vazelínu či vepřové sádlo. My jsme použili asi 250 gramů kokosového oleje a přibližně 2 až 3 hrsti sušených bylin. No a nyní se můžeme pustit do přípravy. Pro zahřívání oleje využijeme vodní lázeň. Takže nejdříve zahřejeme větší hrnec vodou a následně do něj umístíme menší hrnec s kokosovým olejem, tak, aby se nedotýkal vody ve větším hrnci. Olej bude tudíž zahříván pouze párou. Jakmile se roztaví, přisypeme k němu kopřivu a zamícháme. Směs ještě nějakou dobu zahříváme na mírném ohni, tak, aby nedošlo k varu. Poté odstavíme a necháme vychladnout. Druhý den opět zahřejeme stejným způsobem ve vodní lázni až do momentu roztavení. Opět by nemělo dojít k varu. No a poté již stačí mast předsedit do čisté uzavíratelné nádoby. Postup přípravy masti je stejný jak u sušených bylin, tak i čerstvých. Nejlépe ji skladujeme v chladnu a temnu. Mast využíváme dle potřeby i vícekrát denně. Přejeme vám hodně zdraví a příjemný den.